já vás zdravím u dalšího videa. Několik lidí se mě ptalo, proč tohle všecko dělám s tím Mike Pánem a věcí kolem toho. Je to úplně jednoduchý. Není tak, že bych se třeba nudil, nebo jsem potřeba do někoho rejt, ale se prostě nelíbí to, že ta jejich politika, jo, ať už jenom to pojištění na pokuty, kde několik lidí prostě skončilo nešťastných, jo, teď ještě mají nějaký to EET, jo. A prostě ten shop, no, o tom se snad nebudu ani zmiňovat, jo, detailně. A to jsem natočil další video, kde mě ještě dokonce nějaký borec napsal, prostě co si myslím, že to logo něco na tom mikinu stojí. Ale jelikož se v tom pohybuju prostě léta, tak moc dobře vím, že čínský prodejce vám prostě udělá mikinu s logem, jo, který si vymyslíte, a to samozřejmě už je v ceně. Ta mikina stojí třeba, nevím, 250 nebo 350, 400 max třeba. No, to je lidi chudáci v tom dešti. Jsem to docela ještě vypítal. Pěkná přeprška. Takže já bych sádru, já jsem byl na Linče. Chtěl jsem vám říct, že tady je docela dneska rozumně, že je jenom zataženo, ale vidíte to sami, že je pěkný slejvák teďka. Podle meteo mapy tam byla přeháňka. Doporučuji výbornou aplikaci Meteo Radar, kde přesně vidíte v místě, kde jste vy, a vlastně nad republikou stav oblačnosti. Takže víte z přesnosti na minutu, kdy bude pršet. Perfektní aplikace. A mimochodem, na té skupině, která se jmenuje Mikeš není pán a nikdy nebude, tak už je nás tam nějakých 750. Takže určitě doporučuji to tam minimálně mrknout. Dneska přehánka, moc toho nevidím. Přemýšlím, že zítra by jsem možná šel, já už jsem tam taky udělal jednou fotky, ale že bych šel udělat video, a je to ta budova opuštěná východočeských uhelných dolů, která vlastně od 93. roku stojí ladem, a akorát se to tam kompletně rozkradlo. Je to obrovská budova v Radvanicích v Čechách, administrativní. Dneska jsem koukal na video od TV Fix na YouTube, kde byli hoši ve vile Radova na Krejčíře, kde mimochodem neměli vůbec co dělat. To. Takže si myslím, že z toho ještě může být pěkný průser, když to vyvěsili na YouTube. Proto
protože ta vila, pokud je mi známo, tak je nějak exekučně zabavená, takže tam opravdu nemá kdo co dělat. A to ani Krejčířova rodina. Jo, takže to jako nebylo asi úplně moudrý dávat na YouTube-ko. Že tam hoši rabujou. Chtěl jsem je ještě dneska jít do té budovy, ale jak vidíte, počasí zrovna moc nepřeje, když je pravda, že tam je Čech schovaný. Na druhou stranu, co by jsem dělal zítra, že jo? Jinak, kdybyste někdo chtěl třeba na mobil temperovaný sklo, což je vlastně ochrana displeje, která výborně chrání třeba před poškrábáním, při pádu telefonu, tak určitě dejte vidět typ mobilů, protože toho mám skladem strašnou spoustu a nechávám tam jeden kus 30 až 40 korun. Jo. Třeba u takový Alzy není problém i za 300 temperovaný sklo. Pak tam mám různý obaly, třeba silikonový. Mám jako mraky věcí skladem. Teď si dělám takovej seznam, takový album s fotografiema a s popisky. To je to aplikace. Bych viděl, co tam pořádně všecko je. Tak si všecko fotím a dokumentuju. Budu to dávat všechno na tu svoji facebookovou skupinu Hrošík plní přání, kde vám seženu vlastně cokoliv chcete. Dneska jsem třeba scháněl klukovi, chtěl modrý žárovičky do interiéru vozidla, jo. Druhý mu tam scháním zase pod spoiler na BMW, takže opravdu co člověk schání a co lze koupit, tak to tam vlastně lidem zajišťuji. Já mám to už 2 roky. Ach jo. Jinak na Javoru má taková trošku podivná nálada, protože tam trošičku podiskutovali Číšník se servírkou, takže já tam spíš vždycky jezdím proto, abych trošku načerpal nějakou jako energii, ale že člověk přijde takové jakoby s lepší náladou, ale dneska to tam fakt bylo taky ponurý, no. Zádali a to není úplně příjemný. Tyjo, tak jeď. Kolik jedeš? 30. Takže mně se líbí jako videa takhle z těch opuštěných starých budov, ale takhle jako ne, když je to nelegální. Jo. Samozřejmě, když se tam pak začala ochomejtat policie, tak borci utekli, že jo. No, tak. Z
si myslím, že asi svědčí o legálnosti jejich návštěvy. Jinak jo, kdyby dělali tohleto a prostě nepaktovali se s panem podvodným pohodou, tak by se na to dalo i koukat, no. Nevím teda, kolik jim je, jsou to takový děti ještě. Myslím, že minimálně o polovinu třeba ode mě, ale určitě to není špatný, no. Myslím ty nauční videa, co kde bylo, jak to tam fungovalo. To mě sobě strašně baví, ale tady prostě v okolí je velký prd. Sledujte můj Instagram, je to ten Hroch Channel a stejný název je samozřejmě i na Facebooku, taky Hroch Channel, kde dávám třeba zajímavé fotky, nový videa. No, včera byla úplně nádherně. To se vůbec dneska tyho nedá srovnat. No, bylo docela hezký dopoledne, ale se to začalo na obloze honit a to dopadlo takhle. Takže zbytek neděle strávím asi v klidu doma a budu si dělat něco okolo těch krámů. Samozřejmě tam mám třeba i mrtě kabelů skladem kolem mobilních telefonů. Jo, fakt, že tohle je třeba igelitka. Jako strašná spousta příslušenství. A já to budu sdílet do složky na té facebookové skupině Hrošík plní přání. Tak že jo, tam si dáte fotky, alba, zobrazit vše a tam je album skladem. Tak tam dávám ty věci, co jsou skladem. A fakt to je úplně zapakatel. Tyjo. Takže chci, aby to zmizelo, protože doma toho je strašná spousta. Že třeba ty silikony jsou úplně běžně 30-40 korun. Tak to tam trošku teda sráží ta pošta, no, která chce za doporučený dopis 40 korun. Já se s váma pro dnešek loučím. Dneska to asi nebylo moc zajímavý, tak se aspoň pokoukali na kousek toho ježdění. A budu přemýšlet nad něčím trošku zajímavějším. Zítra si myslím, že by jsem se mohl pustit do té budovy, kterou mimochodem teďka uvidíte po pravé straně. Po pravé straně ta obrovská. Jo, teď to je vidět. Zatím čau.